Zrinka si vybrala nový pelíšek. Ona tady totiž vůbec nemá ten obrovský největší kočičí pelech. Ne, to Zrinka prostě, ano, jistě, ano. Fuj, Zari, ne, pojď sem. To je potvora. Ty jsi to jako odnesla někam tam k sobě, nebo co? Ty jsi potvora. Ne, dobrý, tamhle to je. Co chceš? Zari. Dívej, no. No, to přiběhneš, viď? Potvora.